Se mi na kurzu líbilo používání chemického peelingu na pleť. Bylo to výborné na projasnění pleti, vyčištění a určitě to budu aplikovat i ve svém salonu. Ze základních kroků pro kosmetiku jsme se hlavně naučili vyčistit pořádně pleť, hloubkově a hlavně tam byla příjemná ta masáž, dali jsme si tam masku a pak jsme se zpříjemnili ještě barvením obočí a řas. A pro mě to byl výsledek úžasný, protože ta pleť byla rozzářená, pořádně vyčištěná a hlavně zrelaxovaná. Mé dojmy z kurzu byly příjemné, nejprve jsem teda nevěděla, do čeho jdu, byla jsem nervózní a naše paní školitelky nás naučily hlavně tu praxi a nejvíce jsem se naučila hlavně sahat na pleť, na obličej a nebát se toho, a hlavně to čištění a masáže, to bylo příjemné a bylo to super.